Bečky už jsou nachystané, bakolata u presu. Zarážení hory je každoroční lidový zvyk pocházející již ze středověku. Zkráceně je znamením, že do vinohradu až do vinobraní nesmí vstoupit nikdo kromě samotného vinaře. Dnes toto již dávno neplatí, hora se však stále zaráží. Každá obec si však tradici upravuje podle svého. Dnes tady pořádáme tradiční zarážání hory, což je největší vinařská slavnost nejenom u nás v obci, ale samozřejmě i ve všech vinařských obcích. A díky počasí sedíme tady na kulturním domě, když je krásné nebo pěkné počasí, tak se dáváme na výletišti pod Zeleným. Hora je zarazená, nikdo tam nesmí chodit, takže budeme se těšit, že bude dobrá úroda. U nás se zaráží hora vlastně po západu slunce, vlastně po té 7. hodině. Poté vlastně zaspívají mužáci, přečte se horenské právo, myslivci vystřelí salvu, pomodlí se modlitba, zarazí se hora, mužáci zase to ukončí a pozveme na pohoštění, takže v tomto duchu to máme tady u nás. Po samotném zaražení se všichni josefovští přesunou do kulturního domu, kde, pokud chtějí, zaplatí vstupné, posedí se spoluobčany a čeká je folklorem nabitý program. Tak ten program je úplně stejný, tak jako když by bylo pěkně, tak je to pod Zeleným, takže tady bude hrát za chvilku cimbálová muzika, takže bude se zpívat, pojídat, vykládat si, vyměňovat si zkušenosti, co ten rok přinesl a co nás ještě do Vánoc čeká, takže ta zábava spočívá v tom vzájemném povídání si a zpívání u dobrého pohárku vína, u dobré pochutiny a u vynikající cimbálovky zádruhy. Líbí ten celý ten akt, jak to je všechno zharmonizované a vlastně i ty proslovy těch řečníků, které tam jsou, má to prostě hlavu patu a je to tradice a líbí se mi to. Kromě dlouholetých občanů zarážení hory v Josefově každoročně přiláká i pár turistů. My jsme tady někdo po druhé, někdo už po třetí a jako vždy je to výborné. Počasí se sice tentokrát úplně nevydařilo, ale ta atmosféra je skvělá, nám se tady strašně líbí. Nás je tady víc, tadyhle potom můžete, vždycky jezdíme ve skupině z Prahy, západ. Že nejste z Josefova? My tedy nejsme josefovští, ale moc fandíme zdejším lidem a řekla bych, že tak nějak ctíme tu jejich tradici s nimi. Jezdíme sem už několik let a hrozně rádi si to tady s nimi užíváme. My jsme byli tady vlastně poprvé na Hodech, což bylo v červenci a byli jsme prostě nadšený, jak sem přišlo spoustu přespolních, lidi se sešli pod Zeleným a tancovali a bavili se a my jsme se prostě bavili od začátku do konce. Strašně se nám líbí, že se dodržují ty tradice, že prostě mají ten tradiční kroj v rodinách, potom ty stařenky, které je šijou a upravujou a prostě jsme z té atmosféry nadšené. Josefovské akce jsou většinou primárně o tom, aby se místní občané sešli. A to, že jejich tradice přilákají i lidi z Prahy, mluví mnohé o tom, jak moc dobře to dělají.